základní skupině. A ten hlad po úspěchu, o kterém hovořil Matěj Blimel, by měl být na obou stranách obrovský, protože jenom pro Beka hodně daleko. Pastrňácký rozvoleje. Nahoření píka, které se odráží ke zcela volné. Brankoviště umění najít si ten odražený kotouč před brankovém prostoru, v tom jsou Američani. Americký útočník vydá před Karla Vejmelku, ale znovu si odstoupil a nakonec Adam Godet. Puk tam dají a Godet střelí gól. Dvakrát nebo třikrát. Kalousovi utekl puk a český tým teď může jít dopředu. Matěj Blimel po přihrávce od Radima Šim. Drobná chyba Američanů a okamžitá reakce Šimka, který vyrazí dopředu, nepřechytne si kotouž na forehand. Belous. Kiefer Belous trefil tyčku. Američané díky bruslení a šikovnosti té jejich rychlosti. Můj s píkem. Jakub Flek nakonec se dostal ke kotouči a je to snížení na 1-2. V našem týmu v celém zápase v podstatě každé střídání se dokážou dostat na kotouč. Tank vyvést puk a dostal ho málem zpátky a Američané skorují v oslabení. Koku a zapomenutí na tu defenzivní stranu. Američané. Sklenička. A nakonec gólová dorážka Jiřího Smejkala. Vybojuje kotouč a potom ta touha jít do předbrankového prostoru a najít si puk na dorážku. A společně teď jdou dopředu. David Pastrňák vyrovnává 3-3. Prohození Blimela za Pastrňáka. Pastrňák si výborně převzal kotouč od Hertla. Národák celkové skóre 2-9. Robert Červek a hned povazování obrací skóre. Povazování a Češi vedou 4-3. Čistě vyhráno Davide Krejčím na postavě. Hertl, Jordán a před brankou další šance David Pastrňák. Euforie a adrenalinu prvního vstřeleného gólu, hnedka druhýho a najednou všechno jde, všechno. Smejkal se řítí proti Svejmenovi, ten chytil, ale nakonec je tam na dorážku připraven David Kent. Postavení, dívejme se na to, z jaké hloubky jde, ale jde směrem za Smejkalem, protože moc dobře ví, že gól nemusí. Ani kotouč nedostal, tady je David Kent. David Kemp do prázdné branky, 7-3. Přijde ten moment, kdy jako hráč víte, že ten zápas vyhrajete, že i když to bylo už o 3 góly, což je ho. Ta otočka před brankou Bordilo a ještě snižuje. Tak škoda, že nemá nulu tohoto utkání, když by se nepočítala. Červenka. Kapřirávka a je to hat-trick ještě. Českého národního týmu, v jakém se teď nachází díky té. V úplném závěru, černá dekáda je u konce. Po 10 letech má český tým medaily.